Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem, které má dnes přízvisko nebo takový dovětek procesy ukryté pod rouškou. To jenom pro připomenutí, že se tak jako vždycky budeme věnovat nejnovějším událostem, ale zároveň nejen povrchu nebo tomu, co je jasně vidět na povrchu, ale pokusíme se zabrousit i hlouběji a připomínat si nebo odhalovat skutečné cíle a podobně. Ještě jednou vítejte, přeji vám příjemný poslech a začneme naproti proudu Parlamentních listů článkem, který vyšel včera, a ačkoliv články pana Václava Klause staršího obvykle nečtu, tak tentokrát udělám výjimku, jednak proto, že je to práce celého institutu a jednak proto, že tam v tom článku zaznívají zajímavé informace a také zajímavá srovnání. Sami za sebe. Někteří politici jsou mimo realitu. Řev nafukuje epidemii. Drzost a zbabělost nevídaných rozměrů v Praze. Co vězí Hájkovi v hlavě? Kavárenčtí tajtrlíci provokují velmoci. Čas na hlubší zamyšlení. Václav Klaus se s kolegy ze svého institutu koncepčně zamýšlí nad důsledky probíhající epidemie a v souvislosti s tím též komentuje podlé a krátkozraké jednání starosty Prahy 6 a dalších politiků. Za několik týdnů nevídané mediální koronavirové masáže jsme si na to, co se kolem nás děje, do jisté míry zvykli. Někteří se s tímto zpomaleným tempem života dokonce smířili. Přes všechny dramatické výroky politiků a novinářů lidé pochopili, že tato konkrétní krize není největší zdravotní hrozbou, které současné lidstvo čelí. Pochopili to však jen někteří. Začínáme si všímat, že dnes a denně u nás i ve světě umírá nekonečně více lidí na jiné nemoci než na COVID-19. V závorce i počet obětí dopravních nehod je v naší zemi větší než počet obětí tohoto koronaviru. I vládní v uvozovkách statistikové konečně začínají očišťovat data zemřelých a přestávají všechny mrtvé dávat do jednoho pytle v závorce, což zdá se až dosud vládám příliš nevadilo. Podtitulek: Sami za sebe. Začíná se porovnávat porovnatelné. Tři zeměpisně, kulturně i civilizačně podobné země, mající zhruba stejný počet obyvatel. Českou republiku, Rakousko a německou spolkovou zemi Freistaat, Bayern, čili Bavorsko. V momentu psaní tohoto textu měly tyto země 72, 220 a 444 zemřelých v souvislosti s tímto typem koronaviru. 72 tedy my, 220 Rakousko a 444 Bavorsko. Je to podobné i rozdílné. Žádná přímá ani nepřímá úměrnost s ekonomickým bohatstvím těchto zemí ani s oblibou jejich nejvyšších politických představitelů tam evidentně není. Počet obětí je v nich menší, i přepočteno na počet obyvatel, než v Itálii a Španělsku. Konečně začíná převažovat standardní klidná analýza a reporting. Jen některá, zejména veřejnoprávní média, to pořád šponují. Je třeba také začít brát v úvahu mezinárodní aspekty dnešního problému. Znovu říkáme součtu, či spíše součinu pandemie a reakcí států. Ten součin je svým dopadem klíčový, bez ohledu na váhu toho či onoho z těchto dvou činitelů. K
číslu 16, které je samozřejmě zcela náhodně zvoleno, se dostaneme jako 4x4, jako 2x8, ale i jako 1x16. My jsme teď u té 16 a s tou je potřeba pracovat. Asi ale neplatí varianta 1x16. Řešme to hlavně doma. V minulé části této série jsme argumentovali, že nelze čekat na evropskou pomoc, protože Evropská unie žádné vlastní peníze nemá. Má jen peníze jednotlivých členských zemí a ty si teď kradou i roušky, nikoli vzájemně pomáhají. Nespoléhejme na žádnou zázračnou pomocnou ruku zvenčí. Žádná taková nikdy neexistovala a nebude existovat ani v budoucnosti. Okolní svět na tom není lépe než my, spíše hůře. Spoléhejme se sami na sebe a trvejme na tom, aby nám v tomto spoléhání se sami na sebe politika a stát co nejméně bránili. Podtitulek: Naši hrdinové. Klademe-li důraz na naše vlastní řešení dnešní krize, jiné ani není, současně říkáme, že je třeba udržet co nejpozitivnější vztahy s dalšími zeměmi světa. Rezolutně odmítáme snahy a pokusy z vnitropolitických důvodů vytvářet nepřátelství k některým cizím zemím, pěstovat obrazy nepřítele a hrát si s uměle pěstovaným pocitem ohrožení naší země zvenku. Nežijeme ve světě bipolární studené války mezi komunismem a západní demokracií. Někteří to nevědí. Akce starosty Praha 6 Koláře, utajené, předem neavizované odstranění sochy maršála Koněva pod rouškou koronavirového nouzového stavu je drzost a zbabělost téměř neznámých rozměrů. Je pozoruhodné, že to od listopadu 1989 trvalo pouhých 30 let, než se v uvozovkách vynořila tato agresivní skupinka opožděných bojovníků s komunismem. Já bych k tomu ale dodala, že je skutečně s podivem, že nikdo se nesnažil tomuto zabránit. Teď mám na mysli běžnými právními prostředky, když přece někdy od září, ne-li ještě déle, bylo známo, že něco podobného hodlá radnice Prahy 6 učinit. Přitom i podle legislativy je zřejmě sporné, jestli vůbec na to radnice Prahy 6 měla právo. A vůbec nikdo, kdo by měl nějakou váhu, se v tomto neangažoval. Asi si dokážeme představit, proč ta situace je ostrá. Boj, který probíhá, je velice tuhý a lítý a proto zřejmě s cílem nehrotit situaci nebo s obav, že by mohly tyto struktury začít ještě více štvát a burcovat lidi a podobně, se nezasáhlo, ale z druhé strany vzato, alespoň se mohl přece nasadit někdo, kdo by tyto akce u mě a v rámci legislativy zdržoval. Tak třeba na nějaký dotaz neodpovím 2, 3, 4 měsíce nebo budu odpovídat vyhýbavě, mohu dávat nějaká předběžná opatření, která se budou rušit dlouhou dobu, či se o nich bude dlouhou dobu jednat a podobně, ale tady, pokud tedy mně je známo, neproběhlo vůbec nic, absolutně žádná snaha ze strany orgánů, které se v tom mohly tímto způsobem angažovat, aby něco takového proběhlo. Mohla by se nabídnout například otázka, proč institut nenajal, nebo jistě má ve svém středu nějaké šikovné právníky, tak proč někomu neuložil minimálně tyto věci do detailu prozkoumat a eventuálně zdržovat, aby nedošlo v této opravdu nesmírně složité době k takovému doslova bezprecedentnímu plivnutí do tváře celému ruskému národu. Nikdo se za to nevzal.
kromě lidí obyčejných, kteří nemají ty možnosti, nemají ty prostředky, tak ti chodili k pomníku, ti byli na poplach, například paní Lenka Procházková, pan Josef Skála, a takových lidí bylo mnohem víc. Abych se někoho nedotkla, tak nebudu dál jmenovat, ale z těch míst, která mohla chytře, řekněme tomu, zasáhnout, žádná akce, alespoň pokud je nám známo, organizována nebyla. Pokračujeme v článku. Podobně se rodí či zesiluje boj s Čínou, která už dávno Čínou Mao Tse-tunga není, i když určitě není ani západní parlamentní demokracií. Přesto pirátský primátor Hřib vyhlašuje boj se vzdálenou zemí, která má 140krát více obyvatel než Česká republika a jejíž hlavní město, partner pana Hřiba, má 3krát více obyvatel než celá naše země. Dnešní pandemie, a my stále dodáváme, že i naše metody boje s ní, ukázala, jak krátkozrace a nezodpovědně se pánové Kolář a Hřib chovají ve chvíli, kdy jsme tváří v tvář této nákaze zůstali bez potřebných zdravotních prostředků a museli prosit o pomoc tolik u nás dehonestovanou Čínu. Tady se zase sluší podotknout, že ale byla možnost po tom velmi chaotickém začátku samozřejmě úžeji spolupracovat s našimi firmami, které se rychle přeorientovaly a byly schopné a jsou schopné zajistit dodávky zdravotnických potřeb, roušek, respirátorů a podobně. A co máme zprávy, tak prozatím jsou upřednostňovány zahraniční firmy, které jsou, nebo jejichž produkce je předražená, ale to jen tak na okraji. Podtitulek: Co hledat a co nehledat. Nechceme příliš teoretizovat o těchto v uvozovkách měkkých tématech. Líbí se nám sice Moltovo srovnání dnešní Evropy s pádem Římské říše, protože kolem sebe v Evropě cítíme podobnou ztrátu vědomí hodnot, na kterých Římská říše stála, to je v uvozovkách, jako tehdy. Tentokrát je hodnot celé evropské civilizace. Historické paralely bereme jako nesmírně poučné a užitečné, ale mnoho věcí je už jinak. Podobně, i když nevěříme v to, že bude 21. století stoletím Ameriky, a říkali jsme to vždycky, i když se před 20 lety zdávala Čína daleko v uvozovkách menší, nevidíme to tak jistě a jednoduše, že bude toto století stoletím Číny. Také jsme už před řadou let studovali hypotézu McIndrova světového ostrova. Je jistě pozoruhodná a je moc dobře, že ji Petr Hájek stále připomíná, ale že by se Evropa s Ruskem, mimochodem je to vlastně ona původní Orwellova Euroázie, Orwell byl ostatně také Angličanem, v 21. století stali osudovým centrem světa, považujeme za málo realistické. Naše individuální odloučenost, osamocenost, izolovanost v dnešním koronavirem zakletém světě nás bude jistě vybízet k hlubšímu přemýšlení o všech těchto věcech než v normální situaci, ale ve světě hledejme spíše možné přátele než nepřítele. A to je konec tohoto článku, nic tak převratného v něm nakonec zase řečeno nebylo. A my se podíváme na článek další, také z protiproudu. A tentokrát to bude opravdu jízda. Článek vyšel dnes pod titulkem Ekonomický převrat. Vydává se Trump Kennedyho cestou, plán ze státnění Fedu. Koronavirus rozehrál riskantní partie. Chce americký prezident skončit na márách? Hrozba rekordní ekonomické krize. Poučit se z chyb.
Redakce Protiproud přináší zprávy o zamýšlených odvážných krocích amerického prezidenta proti korporacím a Fedu, pokud nejde pouze o kouřovou clonu či předvolební tanečky. Koronavirus by mohl pohřbít celý systém liberální ekonomiky založený na dohodách Bretton Woods Accords. Podle zdrojů sympatizujících s Trumpem se americký prezident uvolil bezmála zopakovat rozhodnutí Johna Fitzgeralda Kennedyho. Ten jako jediný americký prezident se pokusil vrátit americké vládě právo na emise dolaru. To roku 1914, myslím, že to bylo 1913, tedy pokud si pamatuji dobře, ale to není podstatné, v uvozovkách ukradli americkým občanům globální satanisté ze soukromé banky Fed. V závorce obdoba centrálních bank ve zbytku světa. Jak tento pokus pro Kennedyho skončil, každý dobře ví. Kromě toho Trump zamýšlí posílit kontrolu ekonomiky a přimět tak korporace, aby alespoň z části pracovali v zájmu Američanů. Donald Trump již dal ultimátum společnostem General Motors a Ford, aby obnovili práci v továrnách, které v uvozovkách z hlouposti uzavřeli a zahájili výrobu plicních ventilátorů okamžitě, nikoli až v červnu. Vše se sice může ukázat jako předvolební taneček, ale už samotná skutečnost, že americká média o možnosti znárodnění Fedu vůbec hovoří, je velmi významná. Tak žádný předvolební taneček to není, protože ta situace je úplně jiná, než byla za Johna Fitzgeralda Kennedyho. Ten za sebou měl dozajista nějaké klany, ale zřejmě ta jeho vražda byla zosnována, protože on se snažil jít proti těm, kteří ho uvedli k moci. A tehdy byli globalisté, globální prediktor stál za těmi americkými státními elitami, protože oni byli jeho nástrojem k ovládání nebo k ovládnutí, k budoucímu ovládnutí světa, kdežto dnes naopak globální prediktor, globální zákulisí stojí proti americkým státním elitám, které se snaží si tu moc zachovat. Takže šance Donalda Trumpa jsou daleko a daleko větší, než kdy byly šance JF Kennedyho. To je jenom moje malá poznámka k tomu a pokračujeme pod titulek Znárodňování po Americku. Všechno začalo tím, že na začátku března sdělil prezident médiím, že přijde recese a že se proto začal připravovat na znárodnění Fedu a řady korporací. Píše o tomto portál Aurora s odkazem na americká média. Uvědomil si, že je třeba odstranit bubliny, které vytvářejí centrální banky. Rozhodl se začít ovládat celý systém. A nyní Trump usoudil, že nastal čas to udělat. Infekce koronaviru urychlila všechno dění. Trump pochopil, že volné tištění ničím nekrytých peněz, takzvané kvantitativní uvolňování, má svůj vlastní časový rámec, za nímž stimulace ekonomiky novými penězi přestává fungovat. Fed bude financovat speciálně vytvořené společnosti. SPV, Special Purpose Vehicles. Ministerstvo financí přispěje penězi na kapitál těchto společností. Fed pověří společnost BlackRock, aby skupovala cenné papíry. Fed dá peníze ministerstvu financí. Ministerstvo financí bude nakupovat cenné papíry přes BlackRock. Prakticky to znamená, že federální rezervní systém a státní pokladna splynou v jedno. Na základě těchto operací lze říci, že velká část trhu bude znárodněna. Trump tím ovládne centrální banku a nikdo ho nemůže zastavit. Nyní probíhá první fáze spojení federálního rezervního systému a ministerstva financí. Jakmile se to stane, ostatní země také začnou útočit na své centrální banky.
Chce se mi říct, už aby to bylo, jinak toto všechno nečiní Trump z vlastního rozhodnutí, ale protože on je tím kádrem globálního prediktora nebo globálního zákulisí, který je pověřen právě tím, právě toto udělat. Liberální kapitalismus a kapitalismus jako takový končí. Pokračujeme v článku. Dalším krokem bude obnovení kontroly nad národní měnou. Celý systém bude restrukturalizován. Všechno se změní a to vše se děje před našima úžaslýma očima. Může se stát, že peníze přestanou devalvovat, že nebude nekontrolovatelná inflace, že nebudeme žít na úvěr. Sebereme moc lidem, kteří ovládají Fed. Steven Mnuchin, ministr financí USA, přivede Fed k bankrotu. Likviditu na trhu nyní kontrolují Mnuchin a ministerstvo financí. Žádosti o půjčky ze všech 186 zemí budou nyní ovládány námi. Od této chvíle budou úvěrové swapy řízené Mnuchinem a ne Rothschildy, doufá americký vlastenecký portál. Já k tomu jenom dodám, že to je zřejmě cíl, nicméně ty americké státní elity alias Clintonoidi alias Bažiny bojují velice tvrdě a vůbec to nebude jednoduché ani v Americe, ani v celém světě, jak konec konců si začínáme uvědomovat i pociťovat i u nás a všechno opět souvisí se vším. To odstranění sochy maršála Koněva, po němž hned 2 nebo 3 dny následoval útok na naše velvyslanectví v Rusku ze strany skupiny Jednotné Rusko, myslím se to jmenuje, Jiné Rusko, což jsou stoupenci Žirinovského, tak to je všechno součástí toho celého soukolí, je to všechno jedna banda. Pokračujeme v článku. Předvolební rétorika. Toto médium je jako jedno z mála silně protrumpovské a hovoří o plánech amerického prezidenta v době předvolební kampaně, tudíž všechno bychom měli dělit třemi. Nicméně situace v USA se skutečně blíží k bodu, odkud není návratu. Prezident Federální rezervní banky v St. Louis James Ballard připustil v rozhovoru pro Bloomberg snížení HDP o 50% a zvýšení nezaměstnanosti až na 30%, tedy na úroveň, která nebyla ani během velké hospodářské krize. Tehdy za 4 roky ekonomika klesla o 25% HDP a bez práce zůstal každý čtvrtý práceschopný Američan. Totéž říkají v Bílém domě. Jestliže půl roku všichni zůstanou sedět doma, situace v uvozovkách bude podobná jako při velké depresi, řekl v interview pro CNN bývalý hlavní ekonom Bílého domu Kevin Hassett, který se vrací do administrativy Donalda Trumpa jako poradce. Navíc s vpádem epidemie do volebního roku musí Trump čelit sabotáži ze strany oligarchů. Najednou se hlavním problémem USA stala nemožnost vyrobit vlastní zdravotnická zařízení, zejména aparáty pro umělou ventilaci plic. Trump požadoval, aby společnosti General Motors a Ford obnovily výrobu v továrnách, které v uvozovkách hloupě uzavřely, a zahájili výrobu ventilačních zařízení okamžitě a ne až v červnu. General Motors by měl okamžitě otevřít svůj hloupě uzavřený závod Lordstown v Ohio nebo nějakou jinou továrnu a začít vyrábět ventilátory právě teď. Forde, začni okamžitě dělat ventilátory, napsal na svůj Twitter americký prezident.
v uvozovkách hloupě uzavřeny byly v uvozovkách optimalizované závody, které korporace neviděly dál jako potřebné, zatímco prali peníze, a to značné, za nákup levných čínských komponent, o čemž, byť ne tak otevřeně, nedávno hovořil Kevin McCarthy v kongresu. Musíme se podívat na celý dodavatelský řetězec. Čína ovládá dodávky našeho lékařského vybavení a kriticky důležitých nerostů, prohlásil. Podtitulek: Na hraně propasti. Trump již dříve napsal, že společnost General Motors slíbila poskytnout 40 000 plicních ventilátorů pro pacienty s koronavirem v uvozovkách velmi rychle. V dubnu. Avšak poté, co se ukázalo, že továrna na jejich výrobu byla uzavřena, společnost uvedla, že jich může vyrobit pouze 6 000 do konce června. Kromě toho požadovala tu nejvyšší cenu, což samozřejmě znamenalo, že zařízení by si mohly dovolit pouze vybrané kliniky s těmi správnými lidmi. Není vůbec těžké uhodnout, co se bude dít dál, pokud na vrcholu epidemie nebude v nemocnicích potřebné vybavení. Stačí se podívat na Itálii a Španělsko. Přitom Fed hodlá v uvozovkách vytisknout rekordní 4 biliony dolarů. Aby bylo jasno, americký státní rozpočet představuje přibližně 3,422 bilionů dolarů. A pokud Trump nechá tyto peníze prošustrovat, prognóza Fedu bude ještě příliš optimistická. Nepraskne pouhá jedna bublina, ale celá americká ekonomika, která strhne zbytek světa do propasti, včetně nás. A to je důvod, proč Trump, jak věří američtí vlastenci, ustanoví kontrolu nad Fedem a levně vykoupí akcie a dluhy, čímž fakticky provede znárodnění. V opačném případě dojde k tomu, že tu miliardu prodělají banky, tam zase miliardu vyperou a v uvozovkách optimalizují korporace. A namísto toho, aby Trump zvítězil ve volbách, svalí se na něho všechny hříchy. Pravda, existuje vysoká pravděpodobnost, že v uvozovkách majitelé klíčů Trumpovi prostě neumožní realizovat jeho záměry. Za posledních 100 let se jen jeden americký prezident pokusil přestat být loutkou globálních satanistických bankéřů z Fedu. V závorce tento soukromý moloch dostal právo emitovat dolary v roce 1914 podle rozhodnutí tehdejšího prezidenta a agenta bankéřů Woodrowa Wilsona a od té doby si zcela podmanil americkou ekonomiku a následně celého světa. John Fitzgerald Kennedy, tedy to je, ta věta byla zase dlouhá, čili jedině John Fitzgerald Kennedy se pokusil o to vymknout se z rukou Fedu. Brzy na to byl Kennedy zavražděn a dvoudolarové mince vytištěné na jeho příkaz státní pokladnou zůstaly pouze v kolekcích sběratelů. Měli bychom mít oči otevřené a učit se z chyb druhých, dokud je ještě čas. Po ukončení nouzového režimu už může být pozdě. Tak to byl velmi zajímavý článek. Já znovu připomenu, že architekti světového dění a organizace světa tentokrát chtějí zničit svůj vlastní nástroj americké státní elity alias bažiny, které jim naprosto přerostly přes hlavu a které teď kopou a dělají všechno proto, aby zůstali u moci. Donald Trump má tedy za sebou velmi silnou a vlivnou skupinu, ale na druhou stranu ty bažiny dělají opravdu velkou neplechu. Každopádně liberální kapitalismus je odsouzen k tomu, aby skončil.
Stejně tak je nutné, aby byla na celém světě, zejména v tom západním, snížena spotřeba, což pokud se provede rozumně, tak vůbec nemusí být špatné. A další věci, o kterých stále hovoříme, pokud liberální kapitalismus padne, tak padnou všechny ty šílené ideologie, jako jsou gender ideologie a homosexualismus a sexualizace dětí. Padne také klimaterorismus a ekoterorismus, začne se provozovat rozumná ekologie a hlavně, a to už začíná, pochopitelně prozatím jsou to jen takové malé krůčky, ale už je to patrné, ty hlasy zaznívají odevšad, začíná se opět budovat svět na základě národních států a s tím souvisí i nutnost, aby státy vlastnily strategické suroviny a strategické podniky a tak dále. Samozřejmě, že ten přechod bude velice bolestivý, ale na druhou stranu může být relativně klidný a když to tak řeknu, ladný, přestože to trochu bolet bude, anebo může být chaotický a může být dokonce i krvavý. Ta krvavost ve Spojených státech opravdu hrozí. Podíváme se na to. Máme zde k dispozici další článek. Ten vyšel dnes na Parlamentních listech pod titulkem A sakra, v USA to odnesou černoši. A ozvala se Češka, je to tam hrůza, přesný popis. Epidemie koronaviru v USA mimořádně dopadá na Afroameričany. Statistiky z mnoha států ukazují, že počty mrtvých na koronavirus jsou rasově velmi disproporční. Důvod je podle expertů jednoznačný. Černoši mají, ať už z jakýchkoliv důvodů, mnohem více zničené zdraví a viru proto nedokáží čelit. Například ve státě Louisiana podle informací guvernéra Johna Bell Edwardse z 512 úmrtí spojovaných s koronavirem tvořili více než 70% černoši, kteří přitom tvoří pouhých 32% populace státu Louisiana. A netýká se to pouze úmrtí, ale i počtu nakažených. V tom je nejpádnějším důkazem město Chicago, které zveřejnilo zatím nejpodrobnější statistiky nakažených. S celkem 4680 nakažených, to byla statistika k neděli, bylo ve městě s populací asi 2,5 milionu zaznamenáno 1824 nakažených Afroameričanů. Ve statistice následuje 847 v uvozovkách bílých, 478 Hispánců a 126 Asiatů. Z 98 zdokumentovaných úmrtí je 72% černošských, tedy zhruba na úrovni Louisiany. V celém státě Illinois, kam Chicago spadá, připadá na Afroameričany 41% úmrtí na koronavirus, ačkoliv tvoří jen 14% obyvatelstva. Starosta Chicaga Lori Lightfoot uvedl, že koronavirus je devastace černého Chicaga. Cameron Webb, lékař a člen kongresu ve Virginii, zkonstatoval, že koronavirus odhalil příkopy v naší společnosti. V dalších státech se statistiky víceméně potvrzují. Ve státě Michigan představuje 14% Afroameričanů 41% úmrtí a 33% všech případů. Zvláštním fenoménem je město Detroit, které je asi z 80% černošské a dodává 80% všech případů koronaviru v celém státě.
Extrémem je okres Milwaukee ve Wisconsinu. Tam černoši představují 81% úmrtí, ačkoliv tvoří jen 26% populace. Vysvětlení je podle expertů na snadě. Milwaukee patří k nejvíce segregovaným městům a běložská a černošská komunita žijí prakticky odděleně. V té afroamerické se pak koronavirus šíří mnohem rychleji. Značnou disproporci v ohrožení koronavirem zmínil i prezident Donald Trump. Aktivně řešíme dopady na afroamerickou komunitu, protože data ukazují, že je to skutečný problém, řekl prezident v úterý. Lékařka Kamara Phyllis Jonesová hledá vysvětlení nikoliv v rase samotné, ale v životním stylu. Černí lidé jsou zasaženi více a více umírají, protože jejich těla nesou břemeno chronického zanedbávání v jejich komunitě. Neznamená to však, že by černoši byli líní a tlustí, jak by to mohlo vypadat. Spíše naopak, je to důsledek strukturálního rasismu, který staví na první místo práci, ve které jsme vystaveni rizikům s nedostatečnou ochranou, soudí doktorka Jonesová. Černošský lékař Jerome Adams ve vysílání televize CBS zmínil i to, že černoši jsou častěji diagnostikováni například i s cukrovkou nebo srdečními onemocněními. I já osobně mám vysoký tlak a srdeční onemocnění a mám astma a náběh na cukrovku, takže také sdílím tento odkaz chudých černochů v Americe a teď jsme vystaveni vyššímu riziku koronaviru. Uvedl k tomu. Proto by podle něj měla celá společnost zapracovat na zastavení viru. Státní zástupce v Michiganu Tyrone Carter zmínil i faktor životního prostředí, který se podle něj na celkovém zdraví a tedy odolnosti vůči koronaviru také podepisuje. Zmínil výslovně město Flint, někdejší slavné sídlo automobilek, které dodnes nese důsledky intenzivní průmyslové výroby. Česká lékařka Alena Bartáková, žijící a působící v Kalifornii, ale zmiňuje ještě jeden podstatný faktor, a to je nezodpovědné chování Američanů. Lidi to neberou tak vážně, jak si myslím, že by to měli brát, řekla lékařka serveru iDNES. Donutit místní ke změně chování prý bylo velmi náročné. Například pláže se musely fyzicky zavřít, aby tam lidé přestali chodit. A hlavně teď je takové období, kdy si všichni myslí, že to za pár týdnů skončí a bude to všechno jako dřív. Obává se lékařka, která působí jako výzkumnice v laboratoři. Doktorka Bartáková ale dodává, že k náladě ve společnosti hodně přispělo i suverénní chování prezidenta Trumpa, který situaci také velmi podcenil. Hlava státu se podle ní dokonce stala šiřitelem dezinformací, když hovořil o nadějné látce chlorochin, užívané k léčbě malárie. Podle lékařky přitom testy její nadějnost vůbec nepotvrdily. Přesto tomu lidé věří a Trump jim měl dokonce doporučovat Borisi Johnsonovi, který se nakazil koronavirem také a skončil na JIP v londýnské nemocnici. V USA je navíc problémem testování. Síť laboratoří je velmi roztříštěná a je obtížné jejich činnost koordinovat. Navíc, když jedna společnost přišla s účinným testem, úřady jej velmi těžkopádně schvalovaly. Výsledkem je, že v USA jsou stále testováni pouze lidé, kteří přijdou do nemocnice a je jim špatně. Do toho vstupuje i to, že americké zdravotnictví je podle Bartákové koncipováno jako biznis na výdělek, takže je velmi drahé, doktorů je na jednoho pacienta mnohem méně než v Evropě a rovněž mnohem méně lůžek. A pokud kvůli koronaviru ještě spadne ekonomika, bude to podle ní už naprostá katastrofa.
Amerika je z toho hlediska rozvojová země, nemá žádnou síť sociálního zabezpečení, vysvětlila doktorka Bartáková. Tak vážení přátelé, aniž bychom cokoliv zlého Američanům přáli, tak ale v podstatě s povděkem můžeme konstatovat, že pravda začíná vycházet najevo. Americkým lidem, americkému lidu přejeme samozřejmě to nejlepší, ale teď vyplouvá na povrch, jakou společnost ve skutečnosti a doopravdy Amerika vytvořila. A to si k tomu, k té hrůze, o které teď tady jsme četli a bude to nejspíš přibývat, tak si k tomu ještě přičtěme ten fakt, že Spojené státy americké po mnoho desetiletí vykrádaly doslova celý svět, všechny země, ještě tedy za nimi stála a také vykrádala i skrz ně Velká Británie, čili celý svět okrádali a vykrádali a podívejme se na to, jak tam na tom jsou. Jak fungují nemocnice, jak funguje sociální zabezpečení, jak fungují jednotliví lidé, jaké jsou tam možnosti z hlediska výroby, či čehokoliv dalšího. Je to velmi, velmi smutné, ale na druhou stranu buďme rádi, že se, byť je to dosti drastické, ale přestože my nosíme roušky, tak ale mnohé závěsy či závoje a roušky jsou a masky jsou naopak strhávány. A ještě jedna zpráva od Donalda Trumpa, a tentokrát myslím, že dobrá. Zbabrali jste to, vzkázal Trump WHO, čili Světové zdravotnické organizaci. Pohrozil jí pozastavením plateb. Prezident Spojených států Donald Trump pohrozil Světové zdravotnické organizaci pozastavením plateb z amerických fondů, což zdůvodnil tím, že agentura situaci kolem šíření koronaviru nezvládla. Prohlásil to v úterý večer v Bílém domě. Předtím na Twitteru o WHO napsal, že to zbabrala, že je pročínská a že od začátku vydávala špatná doporučení. Trump nejdříve na tiskové konferenci prohlásil, že Spojené státy platby WHO pozastaví. Později upřesnil, že o této možnosti budou USA nejprve uvažovat. Uvedl, že WHO se v řadě věcí mýlila a že rovněž nesouhlasila s jeho zákazem vstupu do USA z Číny. Naznačil také, že WHO zadržovala informace o pandemii, kterou měla vyhlásit mnohem dříve. Měli to vědět a měli to udělat, zřejmě to věděli, řekl prezident. Chystáme se zastavit platby WHO, prohlásil. Na následný dotaz, zda je pozastavení plateb správným krokem v době pandemie, prezident odpověděl, že zablokování amerických fondů USA teprve zváží. Neříkám, že to uděláme, ale nad ukončením financování se zamyslíme, dodal. Agentura Reuters připomíná, že Světová zdravotnická organizace 31. ledna doporučila státům, aby i přes šíření koronaviru nezavírali své hranice. Zároveň tehdy poznamenala, že vlády mají právo přijímat opatření na ochranu svých obyvatel. V ten samý den Washington oznámil omezení pro cesty z Číny do USA. Vstup do země byl zakázán cizincům, kteří byli v předešlých 14 dnech na čínském území. Trump tento krok opakovaně předkládá jako důkaz toho, že jeho vláda na hrozbu koronaviru reagovala rychle, ačkoliv federální úřady na začátku roku ignorovaly varování odborníků a sám prezident ještě na konci února na veřejnosti situaci zlehčoval.
Deník The Washington Post nedávno napsal, že američtí politici otáleli, přestože už v lednu a únoru dostávali v tomto směru varování od zpravodajských služeb. A tak dále, další zprávy nebo informace už se v podstatě kryjí s tím, o čem jsme hovořili, ale tato zpráva je důležitá proto, že to vypadá na začátek odpisu další nechvalně proslulé mezinárodní instituce. A z Ameriky se přesuneme k nám na starý kontinent a podíváme se na další instituci, která je zralá na odpis už hodně, hodně dlouho a my všichni doufáme, že brzy dojde k jejímu rozpadu. Je vám, doufám, jasné, jakou instituci mám na mysli. Přečteme si článek z dnešních parlamentních listů. 15 miliard z Evropské unie do Afriky a chudých zemí. Na koronavirus nevěříte? Video z Bruselu. 15 miliard eur. Takovou částku Evropská unie dle předsedkyně Evropské komise sežene a zašle partnerům po celém světě. Nebylo řečeno, kterým zemím, ale předsedkyně mluvila o Africe. Potřebují naši pomoc, aby zpomalili rozšiřování viru, tak jako jsme pomoc potřebovali my. Pravila. Boj s koronavirem totiž prý může být zbytečný, pokud se virus vrátí odjinud. Z toho mimochodem vyplývá, jaké stále ještě asi Evropská unie osnuje plány, pokud se týká obohacování Evropy. Jak je známo, Evropská unie v čele s předsedkyní komise Ursulou von der Leyen se rozhodla státy EU bojující s koronavirem podpořit především finančně, a to částkami v řádech miliard eur. Kolik nakonec dostane Česko, je otázka. Nyní se ale zdá, že eura od Evropské unie nepůjdou jen do států EU. Ve videu zveřejněném na twitterovém účtu Ursuly von der Leyen předsedkyně pravila, že epidemii je možné zastavit jen koordinovaným celosvětovým úsilím. A proto musíme podporovat naše partnery. Afrika by za několik týdnů mohla čelit stejné situaci jako my teď v Evropě. Potřebují naši pomoc, aby zpomalili rozšiřování viru, tak jako jsme pomoc potřebovali my. Je v našem zájmu, aby boj s koronavirem byl úspěšný po celém světě. A proto Evropská unie schání více než 15 miliard eur, což je 408 miliard korun, na pomoc našim partnerům po celém světě v boji s koronavirem. A další peníze přijdou od vlád států ve skutečně evropsky týmovém duchu, oznámila Ursula von der Leyenová. Tyto peníze by podle ní měly pomoci pokrýt náklady ve zdravotnictví, povzbudit ekonomiky těchto států a zachovat pracovní místa. Evropská unie je připravena spolupracovat na koordinovaném řešení pandemie. Tento virus můžeme porazit tím, že budeme stát při sobě a spolupracovat, prohlásila na závěr. To je opravdu směšné, směšné. Kdyby to nebyla tragédie, byla by to skutečně fenomenální komedie. Jak uvádí server Euractiv, video je skoupé na detaily, jako které země budou recipienty této pomoci nebo kde Evropská unie hodlá 15 miliard eur sehnat. Nicméně podle Euractivu již unijní činitelé Afriku identifikovali jako problémovou kvůli její blízkosti k Evropě a špatné kvalitě zdravotních služeb. Jeden z vysokých činitelů EU dle serveru už minulý týden varoval, že porazit virus v Evropě bude zcela zbytečné, pokud dojde k jeho rozšíření v sousedních zemích, a jiný varoval, že epidemie by se v Africe mohla vymknout kontrole velice rychle. Dle serveru právě dnes proběhne videokonference ministrů členských zemí, která se bude tématem finanční pomoci postiženým zemím zabývat.
Z tohoto je opět jasné, pro koho Evropská unie pracuje a že to obyvatelé, původní obyvatelé evropských zemí, členských států EU rozhodně nejsou. A zároveň se zdá, že Evropská unie chytila druhý dech, tak nevím, jestli se probrali americké státní elity a Evropská komise a další činovníci opět dostávají noty od tamtud, skoro mi to tak připadá. Jednu chvíli byli úplně mrtvolní, to vypadalo jako kdyby si jich nikdo nevšímal, jako kdyby byli bezprizorní a teď už zase jedou svou osvědčenou politiku proti vlastnímu obyvatelstvu. Na druhou stranu všechny tyto aktivity jsou zároveň hřebíčky do rakve tohoto zločinného spolku. A zdá se mi, že ledy opravdu začínají pomalu praskat, alespoň na okrajích, nebo tát, protože dnes se ozval Václav Klaus mladší. Buď to myslí vážně, anebo se snaží nabrat politické body, to nemůžeme zcela vyloučit, nicméně v kontextu toho všeho, co se děje a co předvádí Evropská unie, respektive Evropská komise a Evropský parlament a všechny ty jejich takzvané orgány, bych spíš sázela na to, že pomaloučku, polehoučku se blížíme k okamžiku, kdy se začne lámat chleba, pokud se Evropské unie týká. Kašlat na to, Klaus nečekaně udeřil na EU, zazněl potlesk a Brusel se začal činit, napsali dnes parlamentní listy. Vypovědět Lisabonskou smlouvu a tím se zbavit diktátu z Bruselu. Takový návrh předložil poslanecké sněmovně předseda hnutí Trikolóra Václav Klaus. Neuspěl, ale téma začalo žít svým životem. Už proto, že Evropská unie předvedla neuvěřitelnou otočku a zatímco v minulých týdnech kritizovala členské státy za příliš striktní opatření, nyní jim naopak nadává, že je uvolňují moc rychle a nečekají na plán EU, což prý není slušné. Již před víkendem předseda hnutí Trikolóra ohlásil, že doba hájení skončila a zatímco do té doby se držel zpátky a vládu v nejtěžších časech krize podporoval, teď začal opět vystupovat proti věcem, které podle něj ničí tuto zemi dlouhodobě. Chování státu se podle něj musí změnit. Za nejdůležitější považuje skončení experimentu se zelenou ekonomikou. Zažíváme podle něj svět, který si Greta a její zelení mužíci vysnili a příjemné to rozhodně není. Za podstatné považuje také to, aby se co nejrychleji skončilo s nesmysly, jako je pěstování řepky do pohonných hmot, a na pole se vrátily zemědělské plodiny, které nám po zastavení globální ekonomiky mohou fatálně chybět. S tím nelze než absolutně souhlasit samozřejmě. Na úterním mimořádném jednání poslanecké sněmovny, které projednávalo prodloužení nouzového stavu a pomoc zastavené ekonomice, pak Václav Klaus vystoupil s návrhem, který byl určitou protiváhou opatření navrhovaných současnou vládou. Jednalo se o opatření, která prosadila vláda ve Velké Británii, a předsedy hnutí Trikolóra by byly podle předsedy hnutí Trikolóra by byly nejúčinnější i u nás. Kdybych měl tu moc, vyřadím z tohoto jednání všechny ostatní body, které se netýkají ekonomiky, řekl Klaus mladším poslancům, že prioritou jsou dnes umírající firmy a živnostníci a hledání způsobu, jak jim pomoci v době hrozby ekonomického koronaviru, to je v uvozovkách.
stranách. Všem přítomným poslancům hned na začátku jednání rozdal překlad anglických opatření vlády Borise Johnsona pro inspiraci, jak situaci řeší i jiné země. No, pan Václav Klaus mladší si asi nevšiml, že Boris Johnson to řešil tak dobře, tak skvěle, až se ocitl na jednotce intenzivní péče. Těžká situace by ale podle Klause mohla přispět k uzdravení české společnosti, a tady už souhlasím. Připomněl například, že nyní se jasně ukazuje, že globalisté a globální orgány nefungují. Slyšeli jste něco o OSN v poslední době? Sledujte Světovou zdravotnickou organizaci WHO, která 2 měsíce nedělala nic a vydala jedno zmatené prohlášení, že se roušky nosit nemají a teď zase, že se nosit mají, ptal se předseda hnutí Trikolóra. A pak to přišlo. Viděli jste Evropskou unii a její činnost? Nikoli. Přišel čas zbavit evropské byrokraty vlády nad touto zemí, zahřměl Klaus mladší. V souvislosti s tím zmínil, že Evropský soud nedávno v uvozovkách drze rozhodl, že odmítáním uprchlických kvót porušilo Česko své povinnosti. Zbavme se nad vlády tohoto soudu nad touto republikou, vyzval Klaus mladší. Kritizoval, že se za normální situace musí v parlamentu přijímat nadpoloviční většina evropských směrnic. Tu směrnice o zbraních, tu o GDPR a o dalších nesmyslech. Zbavme se toho, zopakoval. Dovoluji si požádat o zařazení bodu, který se jmenuje Jednostranné vypovězení Lisabonské smlouvy Českou republikou. Sdělil poslancům a upozornil je, že pokud jeho návrh neschválí, bude jej předkládat na každé sněmovní schůzi, která bude následovat. Předseda hnutí Trikolóra proto předložil návrh usnesení poslanecké sněmovny v tomto znění. Za prvé, poslanecká sněmovna pověřuje vládu, aby zahájila legislativní kroky k jednostrannému vypovězení Lisabonské smlouvy Českou republikou. Za druhé, poslanecká sněmovna zavazuje vládu, aby okamžitě stáhla z programu parlamentu veškeré evropské směrnice a nařízení. Předkládám tento návrh usnesení, protože si nedělám iluze o politickém rozložení současné sněmovny, byť si myslím, že lidé to vidí zcela opačně, uzavřel předseda hnutí Trikolóra Václav Klaus mladší. Vypovězení Lisabonské smlouvy navrhoval Václav Klaus mladší už v minulých dnech. Minulý týden, když Soudní dvůr EU odsoudil Česko za nedodržování kvót pro přijímání migrantů, od kterých mezi tím Unie sama ustoupila, sdělil pro Parlamentní listy kategoricky: okamžitě bych vypověděl Lisabonskou smlouvu a tím nadvládu Evropské unie, včetně tohoto soudu, nad naší zemí. Návrh mezi poslanci neuspěl. Podpořilo jej 15 poslanců, proti bylo 64. Počet hlasujících byl ovlivněn tím, že každý z klubů vyslal z důvodu karantény pouze polovinu svých poslanců. Tak, SPD, všichni ten návrh podpořili, jak se tak tady na to dívám, s ANO, tady moc podpory nevidím, daleko víc ne od ANO, pouze pan Patrik Nacher to podpořil, ono je to malými písmeny, ale asi to vidím dobře. To je neuvěřitelné. Všichni ostatní za ANO byli proti. ODS samozřejmě proti, Piráti proti, SPD všichni pro, to už jsem říkala, ČSSD všichni proti, za KSČM 2 hlasy pro, Vojtěch Filip a Jiří Valenta, a proti Jiří Dolejš, no tak to se dalo čekat. KDU ČSL proti, TOP 09 proti, STAN samozřejmě proti, nezařazení pro, Václav Klaus, Marián Boko a tady jedno jméno, které
Aha, paní Nevludová, Ivana Nevludová, také pro. Na tom skutečně je zarážející to, jak hlasují poslanci. Ano, znovu to kontroluji, pouze jediný hlas pro, a to je hlas Patrika Nachera. Na sociálních sítích pak vyvolal široké spektrum reakcí od pochvalného ujišťování Trikolóra má můj hlas na dotazy kalibru měli jste už dnešní dávku prášků. Většina lidí na sociálních sítích ale jeho nápad hodnotila pozitivně. Evropská unie mezitím zcela otočila svůj postoj a zatímco ještě v minulém týdnu ústy předsedkyně Eurokomise Ursuly von der Leyenové kritizovala členské státy, že zavíráním hranic porušují pravidla volného pohybu EU, nyní EU varovala členské státy před zbytečně rychlým uvolňováním pravidel karantény. Tato restriktivní opatření teprve nyní začala ukazovat řádné výsledky. Teď je důležité, aby členské státy vydržely ještě pár týdnů a následně by postupně začaly opatření zvolňovat, zaznělo z Bruselu. Ten hodlá ve středu představit svůj vlastní celoevropský plán na poražení epidemie a následnou ekonomickou obnovu. Proto nejmenovaný činovník EU, který hovořil s bruselským serverem Politico, vše završil výtkou. Není to slušné vůči Evropské unii. A s novým příspěvkem do debaty se z Bruselu ozvala i místopředsedkyně komise Věra Jourová, nominantka Babišovy vlády. Zatímco dříve nabádala, abychom pro epidemii nezapomněli na téma ruské hybridní války a dezinformací, teda té se o tom musí zdát ve dne v noci o ruské hybridní válce a o ruských dezinformacích, skutečně ta paní je asi už duševně nemocná, mám pocit. Nyní varovala, že koronavirus nesmí zničit demokratický řád. Paní Jourová, ještě, že ji máme, přátelé. Zaměřila se především na Maďarsko, jehož premiér Viktor Orbán jí v žaludku leží dlouhodobě. No tak doufejme, že podobné Věry Uršuly a anděly, tyto vředy na těle lidstva brzy prasknou a lidstvo se bude moci nejen jich zbavit nebo zbavit jejich zhoubného působení, ale celkově ozdraví, byť samozřejmě víme, že plány amerických státních elit, to je jasné, ale dokonce ani plány globálního zákulisí s lidmi nejsou lidem nikterak příznivé. Ještě bych chtěla v této souvislosti podtrhnout, že ženské pokolení se od těchto kreatur naprosto distancuje. Globální zákulisí je skutečně fikané a ďábelsky chytré, zcela záměrně volí takovéto paskvily či karikatury žen do čela institucí, aby prováděly nepopulární opatření, protože tím háže odpovědnost za současný stav i na ženy, které jinak se většinou v politice příliš neangažovaly a neangažují. Tím nechci říct, že by ženy také nebyly zodpovědné za současný stav. Samozřejmě jsme, protože žijeme společně všichni na planetě Zemi, nicméně jejich podíl na světovém směřování v minulosti byl podstatně menší než dnes. A je to samozřejmě záměr. Vybírají si ženy, u nichž se dá stěží hovořit o jakékoliv lidskosti, byť třeba paní Leyenová má asi 6 dětí, to tedy mi vůbec nejde dohromady s tím, co už léta letoucí provádí, čili vybírají si záměrně takové typy, které budou v podstatě bez otázek a bez rozmyslu od A až do Z, až do poslední čárky, do posledního písmenka
plnit rozkazy, zrůdné rozkazy těch amorálních, prapodivných tvorů, kteří působí kdesi ze zákulisí a na které není vidět. Ale teď se vrátíme ještě k Václavu Klausovi mladšímu, který mimo jiné navrhl, aby poslanci a senátoři byli půl roku bez platu. Poslance čeká v příštích týdnech po několika letech nepříjemná debata o svých příjmech. Za delikátní záležitostí stojí tentokrát jejich kolega Václav Klaus mladší, který v úterý přišel s návrhem na odebrání platů poslancům a senátorům po celé druhé pololetí letošního roku. V řeči čísel by to znamenalo, že zákonodárci položí na oltář vlasti minimálně 90 800 korun hrubého měsíčně, což je jejich základní plat. Většina z nich ale pobírá funkční příplatky, které dosahují dalších desítek tisíc měsíčně. Ku příkladu předsedové výborů, klubů či delegací mají nárok na 127 800 korun hrubého. Zůstat by jim mohly pouze náhrady, které měsíčně činí 46 200 až 62 700 korun hrubého a slouží na dopravu, stravu a reprezentaci. Nadále by jim zůstaly také prostředky na poslanecké kanceláře, asistenty, analýzy, které ale komory vyplácí poskytovatelům těchto služeb. Tak co myslíte, vážení přátelé, schválí si poslanci nulové platy do června letošního roku? Já si myslím, že neschválí, takže pan Václav Klaus mladší, byť je to sympatické, si mohl klidně dovolit něco takového navrhnout. Jinak mimochodem, možná jste to už také viděli, myslím, že 1. dubna nebo tak nějak byl pořad na Barrandově, pořad pana Jaromíra Soukupa, v němž hosty byli Václav Klaus mladší, dále tam byl pan Okamura a také pan Radim Uzel. V tom pořadu, který najdete na YouTube nebo také zřejmě v archivu televize Barrandov, bylo jasně patrné, že Václav Klaus nemá žádné léky na současnou situaci, působil tam vyloženě nevýrazně nebo dokonce nesympaticky. Jediný, kdo hovořil rozumně, objektivně vzato, byl pan Tomio Okamura. Co mě překvapilo, bylo, že oba dva, jak Václav Klaus, tak Tomio Okamura schvalovali, byť tedy Václav Klaus poněkud méně nadšeně, ale nakonec také to schválil, tu takzvanou chytrou karanténu, kterou já osobně považuji za předstupeň nebo spíš první stupeň či první krok ke sledování lidí. Teď se to vyzkouší, lidé budou nadšeně se toho účastnit, protože se bojí nákazy a potom se toho už nezbavíme. A pozoruhodné bylo v uvozovkách pozoruhodné vystoupení pana Radima Uzla, který jede stále stejnou agendu. Hovořil o tom, jak je to nebezpečné pro vztahy, když jsou lidé spolu doma a jak každý z nás potřebujeme svůj prostor a když ho nemáme, takže to povede k rozvodům. Nevím tedy, už si nepamatuji přesně, jestli to říkal takto, ale vyloženě jsem si říkala, že podporuje separaci a individualismus namísto, co by lidem doporučil, aby spolu trávili čas, když dříve neměli dostatek prostoru pro to, aby byli spolu, tak aby se opět ty rodiny stmelily, tak on je vším, co tam řekl, nebylo toho naštěstí mnoho, od sebe vlastně odháněl.
To jsem si teď jen tak vzpomněla, ten pořad doporučuji shlédnout, protože je v mnohém vypovídající. No a teď se pojďme podívat na tu chytrou karanténu, o níž se tedy domnívám, že je to předstupeň elektronického koncentráku. Dnes na Seznamu zprávách vyšla tato informace. Málo se testuje, vůbec se nevyužívá technologie. Chytrá karanténa drhne. No, kéž bych chtěla zdrhnout do nicoty, ale to je asi přání nesplnitelné. Ostře sledovaný test chytré karantény, který znamená pro Čechy naději na uvolnění striktních omezení, zatím nemá hladký průběh. Vojáci udělali dosud jen 200 testů, hygienici zhruba 100 denně. Chytrá karanténa jako naděje na rychlejší návrat Čechů k normálnějšímu způsobu života. Tak o systému opatření, která si kladou za cíl efektivně izolovat nakažené od zbytku populace, mluví vrcholoví představitelé země. Jenomže aktuálně to vypadá, že drhne hned první pokus o reálné zavedení chytré karantény, a to v Jihomoravském kraji, který byl vybraný pro pilotní testování. Například takzvané vzpomínkové mapy, které mají pomoci nakaženému si vzpomenout na základě jeho polohových dat od operátora a banky, kde byl a koho mohl nakazit, se v pilotním režimu ještě nepoužili ani jednou. Epidemiologové během šetření stále spoléhají jen na paměť uživatelů, potvrzuje Irena Zatloukalová, která komunikuje za skupinu COVID-19 CZ. Součástí skupiny je i seznam.cz. Chytrá karanténa kromě využití moderní technologie slibovala i rychlé testování v masovém měřítku. Výsledek pilotního programu v Jihomoravském kraji tomu zatím neodpovídá. Podle statistik, které zveřejňuje krajská hygienická stanice, se za posledních 5 dnů udělalo 470 testů, tedy v průměru 94 testů denně. V projektu má kromě krajské hygienické stanice klíčovou roli armáda, která má mimo jiné pomoci s rychlým testováním. Armáda zatím udělala 200 vzorků. Přidal další data za odběry Roman Primula, epidemiolog a náměstek ministra zdravotnictví, jenž celý projekt chytré karantény koordinuje. O počtu vzorků, které armáda během pilotního projektu zatím udělala, mluví diplomaticky jako o hodnotě v uvozovkách na nižším stupni očekávání. Celý princip chytré karantény přitom spočívá v co nejrychlejším a nejmasovějším testování tak, aby se do 3 dnů otestovali všichni potenciálně infikovaní, tedy ti, na něž mohli nakažení lidé virus přenést. Kapacita laboratoří musí být v Jihomoravském kraji navýšena, říká Roman Primula s tím, že jedním z problémů je nedostatečné množství laboratoří v kraji. Vojáci tak některé vzorky vozí i mimo kraj. Podtitulek: Zeptejte se někoho jiného. Na otázky ohledně fungování chytré karantény dostala redakce Seznam zpráv v Jihomoravském kraji i v krizovém štábu vyhýbavé odpovědi, které nepřímo potvrzují, že se zatím není čím chlubit. Jediné, co vím, tak je, že ta věc je stále v pilotním projektu a je snaha to rozeběhnout co nejrychleji. Dále to komentovat nemohu, řekl Jan Hamáček po jednání ústředního krizového štábu napřímo dotaz Seznamu zpráv. Odkázal opět na náměstka ministra zdravotnictví Romana Primulu, který projekt zaštiťuje. S chytrou karanténou se obracejte přímo na pana ředitele. Podtitulek: Technologie funguje, stačí ji používat. Irena Zatloukalová popisuje, že na straně tvůrců celého technologického konceptu skupiny COVID-19.cz problém není. Technologie je připravená, konstatuje Zatloukalová.
Aby ale celý koncept začal fungovat, tak ho musí podle mluvčí skupiny COVID-19.cz začít hygienici používat. To se podle ní neděje a důkazem například je, že se nevygenerovala žádná vzpomínková mapa. Tak mě napadá, že by to hygienici účelově brzdili, ale to asi nejspíš ne. Obvolávají se kontakty nakažených, ale už ne kontakty kontaktů, říká Zatloukalová s tím, že tempo obvolávání může stačit, když jsou lidé zavření doma, ale nestačí ve chvíli, kdy se mimořádná opatření uvolní. Chápeme, že je to pro ně nové a složité, chybí ale to, aby jim někdo vysvětlil, proč to mají začít používat naplno, líčí Zatloukalová. O tom, že hygienici mají k novým nástrojům rezervovaný vztah, promluvil i Roman Primula. Spolupráce na začátku ideální nebyla. Už se to zlepšuje. Je to dané i tím, že krajská hygienická stanice se musela naučit pracovat s novými technologiemi, dodává Primula. Podle ředitele Jihomoravské hygienické stanice Davida Křivánka jeho hygienici nové technologie nevyužívají, protože je zatím nemají k dispozici. Řeší se jejich proškolení a snad zítra dostanou k nástrojům přístup, vysvětluje Křivánek. Vládní zmocněnec pro IT Vladimír Dzurilla tvrdí, že chytrá karanténa nabíhá podle plánu. A tak dále. Ještě tady je pár informací, které už nejsou stěžejní. Každopádně, přátelé, pozor na tyto věci. Víme, co je cílem, sledovat obyvatelstvo a potom nás nutit k tomu, abychom plnili často i naprosto nesmyslná nařízení, což netvrdím, že je případ koronaviru, ale bohužel takto se to obvykle dělá, že se lidem něco podaří vnutit, takzvaně pro jejich dobro, a když situace skončí, tak už není cesty zpátky. Tímto způsobem si lidstvo obvykle postaví ohrádky anebo železné mříže, případně samo okolo sebe. Teď se podíváme k našim bratrům na Slovensko. Slovensko se fašizuje. Pozor na Čaputovou, drsné video na pozadí viru. Slovenský poslanec Luboš Blaha na svém facebookovém profilu sdílel první video z nové kanceláře. Boris Kolár mi včera na setkání tří nejvyšších ústavních činitelů vzkázal, že mám psát méně statusů, tak jej zkusím potěšit videem, uvedl. Podle jeho slov se pod taktovkou Igora Matoviče Slovensko fašizuje. Neoliberálové zneužívají koronavirus k tomu, aby nás okradli o sociální práva a svobodu. Slovensko se fašizuje a já vysvětlím proč. Existuje takzvaný historický fašismus, Hitler, Mussolini. Na tento druh ideologie navazují dodnes takzvané neonacistické strany, ale potom tu máte takzvaný novodobý fašismus a jeho nejlepším historickým příkladem je Pinochetovo Chile. To znamená policejní stát a autoritářský režim v politice a neoliberální režim v ekonomice. To znamená likvidace odborů, privatizace a demolice sociálního státu, poznamenal Blaha a hledá podobnost na Slovensku. Vyjmenujeme si pět věcí, které chtějí neoliberální fašisti zničit a pět sektorů, kterým chtějí naopak pomáhat, uvedl Blaha, že jako první, co chtějí zničit, jsou seniori. Všimněte si, že liberální prezidentka Čaputová poslala na ústavní soud stížnost na naše 13 důchody, protože důchodci jsou pro neoliberály nepřátelé, dodal.
Dále chtějí podle Blahy zničit soukromí. Všimněte si, jak rychle přijali takzvaný špiclovací zákon. Budou kontrolovat vaše telefonáty a to, s kým se stýkáte, neboť chtějí vytvořit policejní stát, řekl. Dalším nepřítelem jsou prý pracující lidé. Všimněte si, že když zaváděli výjimečný stav, dali tam i zákaz setkávání, a tedy i zákaz stávek na neomezený čas. Protože se bojí odborů, bojí se pracujících lidí. První krok k fašismu, dodal. Svoboda slova, té se bojí každý fašistický režim. Prostřednictvím svých korporátních médií a nevládních organizací už napadali lidi s alternativními názory, už kriminalizoval politiky, kteří mají jiný názor a pokračují v tom. Dnes začali útok na veřejnoprávní televizi, oni chtějí svobodu zničit, podotkl. Následně se zaměřil na opozici. V žádném fašistickém režimu opozice nesmí mít svoje práva, proto nám nejdříve sebrali lidskoprávní výbor a budou nás kriminalizovat a pronásledovat, uvedl. A komu chtějí neoliberální fašisti pomáhat? V první řadě bankám. Podívejte se, jakou dohodu s nimi vyjednali. Úroky si banky z vašich hypoték a z vašich úvěrů mohou nechat. Jejich zisky budou růst, sdělil s tím, že neoliberálové v první řadě pomáhají bankám a kašlou na lidi. Tajné služby též se mimořádně posilují, tak jako v každém policejním státě. Do vínku dostali tajné služby lidi od Borise Kolára, který byl spojený s mafií. Může se stát, že mafie ovládne tajné služby na Slovensku, dodal. Poté hovořil i o armádě, která se dle jeho slov dostala do ulic pod záminkou. Takoví lidé nebudou v budoucnu váhat použít armádu na cokoliv a budou tu budovat vojenský režim. Samozřejmě jde o biznis, řekl. Hovořil o USA a NATO, kdy podle jeho slov půjdou do zbrojařství 2 miliardy eur ročně. Virus, nevirus, řekl. Varuje před privatizováním, pomáháním bohatých a ničení chudých. Budou okrádat lidi o jejich sociální práva a o jejich svobodu, tak jako to dělalo Pinochetovo Chile. Fašismus, neoliberální fašismus, zakončil. Tak pravda je, že na Slovensku se to nevyvíjí vůbec dobře, ale liberální fašismus bude končit všude, jenomže tady jde o to a o to jde mimochodem i u nás a máme momentálně asi přece jenom trochu lépe rozdané karty než na Slovensku, ale jde o to i u nás a sice okolik nás ještě oberou, než se ty systémy budou fakticky měnit. A tak jako jsme nyní slyšeli, jak to vypadá na Slovensku, tak ty pokusy jsou a budou i u nás. U nás se mimo jiné momentálně bojuje i o to, aby nás opět neovládli Habsburkové, je to taková novodobá Bílá hora a mimo jiné jde i samozřejmě o náš majetek. Víte, že nedávno se navrátilo v restitucích plno majetku rodu Walderode, ale domnívám se, že prozatím ještě ten poslední štempl učiněn nebyl, takže stále se o to bojuje. Lichtenštejni mají na soudech nároky, které vznesly zhruba na třetinu Moravy a tak dále. Takže teď jde na všech frontách mimo jiné o to, okolik se jim ještě povede nás ožebračit, než potom začneme znovu budovat náš stát. Také se bojuje o to, jakým směrem potom půjdeme, o tom neustále hovořím. Globalisté měli v plánu, že by V4 plus další státy plus Rakousko měly být nebo mělo být pod čínským vlivem, ale vedle toho Rusko nabylo velké suverenity
a stalo se také hráčem na globálním poli. Navíc Írán naprosto selhal, není připraven k tomu, aby se stal centrem koncentrace řízení, takže jednu chvíli to vypadalo velice nadějně, že tu roli by mohlo převzít Rusko, ale teď vzhledem k tomu, jak silný odpor vyvíjejí ty americké státní elity, tak zatím řekla bych, zkrátka a dobře, probíhá válka a musíme si počkat na výsledek a je potřeba držet palce samozřejmě sami sobě a dělat všechno pro to, abychom dopadli co nejlépe, ale především držet palce Rusku a třem osobnostem, které, domnívám se, jsem o tom přesvědčená, zachraňují svět i před těmi takzvanými globálními elitami nebo globálním zákulisím a těmi třemi lidmi jsou především prezident Ruské federace, gasudár Vladimír Vladimirovič Putin, dále Donald Trump a prezident Xi Jinping, protože i z kroků pana Xi je vidět, že se rozhodně nebrání žádné rozumné spolupráci. Na druhou stranu zase to vypadá, že i globalisté si uvědomují, že by asi nebylo úplně rozumné, kdyby jeden stát, teď Čína, opět měl tak obrovský vliv. Vždyť konec konců proto je dnes boj s americkými státními elitami tak strašně tvrdý a je to boj skutečně na život a na smrt, protože si je nechali přerůst přes hlavu a protože 30 let tady byla světovláda jednoho hegemona. Pax Americana, svět pod těžkou vojenskou botou USA. Tak uvidíme, jak to všechno dopadne, ale je to skutečně složité a bohužel na Slovensku vyhrála snad ta úplně nejhorší klaka, která se tam vůbec mohla dostat. Přečteme si ještě jeden článek ze serveru pluska.sk. Harabin se nevzdává. Boj proti Čaputové táhne na Evropský soud. A co hovoří nebo co říká na koronavirus? Ústavní soud Slovenské republiky ve čtvrtek 2. dubna odmítl jako zjevně neopodstatněné návrhy neúspěšného kandidáta na prezidenta Slovenské republiky Štefana Harabina, kterými napadl výsledky prezidentských voleb. Harabin se proto rozhodl posunout věc na Evropský soud pro lidská práva s jasným vzkazem. Tam nemohu být neúspěšný, jednoduše mohu jen vyhrát. Otázka. Ústavní soud odmítl vaši stížnost jako zjevně neopodstatněnou. Jak to vnímáte? Ústavní soud je super skorumpovaný a korupčnost svého osazenstva přetavil do zakrytí zjevné volební korupce a volebního podvodu. Plánujete tedy v této věci podniknout další kroky? Samozřejmě, podám stížnost na Štrasburský soud, tedy na Evropský soud pro lidská práva. Tam nemohu být neúspěšný, jednoduše mohu jen vyhrát. Z čeho pramení vaše jistota? Rozhodovali bez nejmenších pochybností nezákonní, skorumpovaní soudci, konkrétně Fajčan a celá tehdy sedmičlenná sestava ústavního soudu byla na neústavní inauguraci Čaputové v době, kdy volební proces ještě nebyl ukončen. A to navzdory tomu, že na stole měli tito soudci mou stížnost na průběh voleb. Tím dali dopředu všichni jasně a nesporně najevo, jak rozhodnou. Vždyť kdyby hlasovali v můj prospěch, tak by se usvědčili z toho, že se zúčastnili neústavní inaugurace. Navíc 6 soudců už jmenovala samotná Čaputová. Ti, kdyby hlasovali v můj prospěch, tak by zpochybnili své soudcovské mandáty v tom směru, že je jmenovala ne prezidentka.
Proč je podle vás jejich účast na inauguraci prezidentky problémem? Není přece možné, aby se normální soudce zúčastnil inaugurace u osoby ve vztahu, ke které má na stole soudní spis a v budoucnosti by měl o ní rozhodovat. Opakuji, tito soudci dali Slovensku veřejně najevo, jak přesně rozhodnou v soudním procesu, který se i tímto způsobem završil. Harabin, dovolím si položit otázku já. Můžu já jako trestní soudce, jako soudce trestního soudu, který, řekněme, v říjnu dostal žalobu na osobu označenou za vraha a v březnu mám o ní rozhodovat, v mezičase s touto osobou uspořádat vánoční posezení a dát si spolu s ní štědrovečerní večeři? Koho by mohl takový soudce přesvědčit, že je nezaujatý? Takže vy obvinujete soudce Fiačana ze zaujatosti i z korupce? Fiačan, kromě toho, že je zkorumpovaný, je ještě i sprostý, myslím tím hloupý. Na tiskovce jsem ho slyšel mluvit, říkat, že v době prezidentských voleb nemohlo jít o volební korupci, protože Čaputová uhradila Mistríkovi náklady. Tomu Mistríkovi, který se vzdal v její prospěch. Tím vlastně Slovensku vysvětlil, že korupční chování je v pořádku a případní kandidáti na prezidenta se v následujících volbách mohou klidně chovat korupčně. Jak to myslíte? Kdyby toto platilo, že se některý z kandidátů může vzdát ve prospěch jiného, vytvořil by se tu prostor pro obrovskou volební korupci. Vysvětlím to na příkladu. Na prezidentskou kampaň můžete ze zákona utratit maximálně 500 tisíc eur. Pokud by se však mohli kandidáti vzdávat jeden ve prospěch druhého, potom by nějaká bohatá finanční skupina mohla investovat po 500 tisících i do 10 svých kandidátů. Ty by zviditelnila, vytvořila jim obrovský mediální prostor, který by překryl všechny ostatní čestné kandidáty a následně krátce před volbami by 9 z těch 10 odstoupilo ve prospěch jediného. Sečteno a podtrženo, utratili by na kampaň pro svého v uvozovkách koně rovných 5 milionů a to je superkorupce, která z volebního procesu dělá směšné divadlo, přímo narušuje zásadu rovnosti zbraní. Kandidát se samozřejmě může vzdát, ale trvám na tom, že ne ve prospěch jiného kandidáta. Takže vy jste opravdu přesvědčený, že Zuzana Čaputová byla zvolená neústavním způsobem? Uvědomte si, že pokud bude probíhat volba prezidenta tímto způsobem, potom úřad prezidenta nebudou volit občané, ale svého panácu vytvoří oligarchové, kteří na to mají. Dále článek pokračuje dotazy ještě na parlamentní volby, to přeskočíme, pokud máte zájem, tak najdete ten článek na serveru pluska.sk pod titulkem Harabin se nevzdává, boj proti Čaputové dává na Evropský soud a co říká na koronavirus, a to je právě to, co nás zajímá. Redaktor, jak vnímáte koronavirus? Máte strach o sebe či rodinu? Je třeba říci, že za ty roky jsme tu měli mnoho virů. Ebola, zika, ptačí chřipka, prasečí chřipka nebo šílené krávy. Téměř každý rok se objeví něco nebezpečného, takže můj závěr zní, nic není třeba podceňovat, ale ani přeceňovat. Takže koronavirus podle vás není nijak zvlášť nebezpečný. Vnímám to spíš jako mediální divadlo sloužící k přeformátování světa. Globální řídící struktury potřebují odpoutat pozornost od nastartování nových závažných ekonomicko-finančně sociálních procesů. Přátelé, to je naprosto geniální. Ve dvou větách pan Harabin shrnul
cíle této akce. Přečtu to ještě jednou. Vnímám to spíš jako mediální divadlo, sloužící na přeformátování světa. Globální řídící struktury potřebují odpoutat pozornost od nastartování nových závažných ekonomicko-finančně-sociálních procesů. Otázka. Opatření, která přijala Slovenská republika, jsou tedy podle vás přehnaná? Na všechno se dívám střízlivě. Netřeba tento stav dogmaticky hodnotit. Paradoxní však je, že země jako Čína a Rusko, u kterých je nám dlouhodobě prezentováno, jak zaostávají v sociální, lidskoprávní či finančně-ekonomické sféře, tuto situaci zvládají lépe než jakože vyspělý západní svět. Toto v uvozovkách zlo teď pomáhá Evropské unii překonat problémy, které tu vznikly a doslova zachraňuje lidské životy. Přitom právo na život je v žebříčku lidských práv na absolutním vrcholu pyramidy. A teď tu mám jednu horkou a myslím, že velmi dobrou zprávu. Bernie Sanders vzdal boj o nominaci demokratů na prezidenta Spojených států. Levicový senátor Bernie Sanders ukončuje boj o nominaci demokratické strany pro listopadové prezidentské volby ve Spojených státech. Sanders tím uvolnil cestu ke kandidatuře pro bývalého viceprezidenta Joea Bidena, který tak zřejmě bude soupeřem nynější republikánské hlavy státu Donalda Trumpa. Senátor Sanders ve středu oznámil celému svému týmu, že ukončuje prezidentskou kampaň, uvádí se v prohlášení. Kampaň končí, boj pokračuje. Senátor ze státu Vermont byl po začátku letošních demokratických primárek považován za favorita. Po sérii porážek se svým stranickým rivalem Bidenem však v posledních týdnech čelil výzvám, aby ze stranického klání odstoupil a umožnil tak demokratům připravit se na prezidentské volby tím, že se sešikují za Bidenem. 78letému Sandersovi, který sám sebe označuje za socialistu a oblíbený je nejvíce mezi levicovými progresivisty, se nepodařilo získat podporu středových voličů demokratů ani zasloužilých stranických funkcionářů, kteří se většinově přiklonili na Bidenovu stranu. Tak vážení a milí přátelé, myslím si, že tím se situace vyostřuje. Demokraté dávají jasně najevo svým voličům, co jsou zač, a Donald Trump to má téměř jisté. Tipovala bych, že do tohoto vývoje zasáhlo cíleně i globální zákulisí. A na serveru zerohedge.com už vyšel článek, v němž Joe Rogan, americký moderátor a podporovatel Sanderse, řekl, že bude raději volit Trumpa než Bidena, neboť s touto volbou demokraté udělali ze svých voličů totální debily. Čili máme tu situaci, kdy pan prezident Donald Trump stojí proti naprosto nevolitelnému člověku. A při troše štěstí bychom se po listopadových volbách mohli těšit konečně už i na zviditelnění a na zatýkání těch některých, doufejme, že těch nejhorších, ale i dalších škůdců, kteří rozpoutávali ve světě války a zabíjeli nebo nechávali zabíjet lidi, kteří se jim nehodili a dělali další a další zvěrstva, viz například Pizzagate. Tak toto je opravdu výborná zpráva. Jinak asi jste si toho již všimli, že je to takové jak na houpačce, chvíli nahoře, chvíli dole. V tomto přechodném období zřejmě se musíme připravit na takovéto střídání zpráv a rychlé změny
v situaci, ale všichni pevně věříme a všichni děláme všechno pro to, každý, kdo může, kdo co může na svém místě, aby se situace vyvíjela co nejlepším způsobem pro všechny zúčastněné. A teď další dvě horké zprávy, které by také mohly být velmi, ale velmi dobré. Putin podepsal zákon o odpovědnosti za poškození válečných památníků, včetně zahraničních. Spadá pod něj i pan Kolář. Poškození a zničení vojenských hrobů a památníků se v Rusku stalo samostatným trestným činem, za který hrozí vysoké pokuty a odnětí svobody až na 5 let. Včera ruský prezident Vladimír Putin podepsal zákon, který zavádí odpovídající změny do trestního zákoníku Ruské federace a trestního řádu Ruské federace. Zároveň tento zákon bude postihovat zločiny spáchané nejen v Rusku, ale i za jeho hranicemi. Když stanice ČT24 informovala své diváky, uvedla o udržování hrobů a památníků sovětských vojáků v České republice, ruské úřady většinou hovoří s uznáním. Kritiku si ovšem vyžádalo nedávné odstranění sochy sovětského maršála Ivana Koněva na Praze 6. V reakci na krok radnice extrémisté zaútočili na českou ambasádu v Moskvě. Zda se na iniciátory odstranění sochy vztahuje i nový ruský zákon, není z úřední zprávy jasné. A teď se podíváme na článek, který vyšel před chvílí na Sputniku. Ministr obrany Ruska požádal o trestní stíhání zahraničních úředníků, kteří bourají památky občanů SSSR. Ruský ministr obrany Sergej Šojgu požádal o trestní stíhání zahraničních úředníků, kteří jsou zodpovědní za demontáž památek sovětských občanů. S žádostí se obrátil na šéfa vyšetřovacího výboru Ruské federace Alexandra Bastrykina. Uvádí se ve zprávě Ministerstva obrany Ruska. Ve své žádosti Šojgu upozorňuje, že v poslední době dochází k nárůstu pokusů oficiálních představitelů úřadů některých zahraničních států falšovat historickou pravdu o rozhodujícím příspěvku Sovětského svazu k porážce fašistických agresorů během druhé světové války a velké vlastenecké války. A teď poslouchejte, vážení přátelé, jmenovitě 3. dubna 2020 byl ve městě Praha z iniciativy starosty městské části Praha 6 Koláře demontován pomník maršála Sovětského svazu Ivana Stěpanoviče Koněva, uvedl Šojgu. Tak, vážení a milí přátelé, a teď jsem tedy zvědavá, jak se k tomu postaví naši čelní představitelé, a doufám z celého srdce, že ti, kteří se tohoto odporného činu dopustili, budou po zásluze potrestáni. Vážení a milí, tímto dnešní Letem světem internetem aneb procesy ukryté pod rouškou končí. Já vám děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer a předávám vysílání do studia Beta, kde je už připraven pan Vladimír Kapal a spolu s ním také pan Tomio Okamura. Mějte krásný večer.